1. října 1946, Norimberg, Německo. Po více než 10 měsících soudního procesu si 21 obžalovaných, kteří patří mezi nejvýznamnější politické, vojenské a ekonomické vůdce nacistického Německa, vyslechne rozsudky. Tito vysoce postavení představitelé zločinného nacistického režimu musí konečně převzít odpovědnost za své zločiny a zodpovídat se před Mezinárodním vojenským tribunálem, který je potrestá za nevýslovná zvěrstva spáchaná během druhé světové války. Jedná se pouze o první z mnoha soudních procesů s válečnými zločinci, které se konaly po druhé světové válce a které se měly stát varováním pro válečné zločince a diktátory na celém světě. Po odhalení skutečného rozsahu německých zvěrstev, spáchaných zejména na Židech, je 12 z 21 obžalovaných odsouzeno k trestu smrti oběšením a 7 je posláno k výkonu trestu do věznice Spandau. Jedním z nich je vůdce Hitlerjugend a říšský guvernér a gauleiter nacistické strany ve Vídni Baldur von Schirach. Baldur Benedikt von Schirach se narodil 9. května 1907 v Berlíně, který byl tehdy součástí německého císařství. Byl nejmladším ze 4 dětí divadelního režiséra, komořího velkovévody a kapitána jezdectva ve výslužbě Karla Baileyho Norrise von Schiracha a jeho americké manželky Emmy Middleton Lina Tillu. Jejím předkem byl Arthur Middleton, jeden z otců zakladatelů Spojených států a signatář Deklarace nezávislosti Spojených států. Baldur pocházel ze šlechtického lužicko-srbského rodu Schirachů, který měl západoslovanský původ. 3 z jeho 4 prarodičů pocházeli ze Spojených států a angličtina byla prvním jazykem, kterým mluvil. Teprve v 5 letech se Baldur učil němčinu. Když 28. července 1914 začala první světová válka, bylo Balduru von Schirachovi 7 let. Po jejím skončení 11. listopadu 1918 vítězné mocnosti vnutily poraženým řadu ujednání. Mezi ně patřila Versajská smlouva z roku 1919, podle níž bylo Německo odpovědné za rozpoutání války a neslo odpovědnost za obrovské materiální škody. Smlouva Německu uložila tvrdé sankce, včetně ztráty 13% předválečných území, vysokých finančních odškodnění a demilitarizace Porýní. Počet příslušníků Reichswehru německé armády byl omezen na 100 000 mužů. Baldurův o 7 let starší bratr Karl se v roce 1919 zastřelil. Důvodem byl zármutek nad abdikací císaře a podpisem Versajské smlouvy. 9. května 1925, v den svých 18. narozenin, vstoupil Baldur von Schirach do nacistické strany. V roce 1929 byl vybrán za celostátního řečníka a aktivně se podílel na stranické propagandě. O 2 roky později byl jmenován národním vůdcem mládeže nacistické strany. 31. března 1932 se Baldur von Schirach oženil s 19-letou Henriette Hoffmann, dcerou Heinricha Hoffmanna, osobního fotografa Adolfa Hitlera. Z manželství vzešly 4 děti. Díky tomuto vztahu se Schirach dostal do Hitlerova blízkého okruhu a mladý pár se stal vítanými hosty na Berghofu, což byla horská rezidence Adolfa Hitlera na bavorském Obersalzbergu. 31. července 1932 se v Německu po předčasném rozpuštění Říšského sněmu německého parlamentu konaly spolkové volby. V nich sice Hitler a nacisté nezískali většinu, ale obdrželi 37,3% hlasů a stali se největší politickou stranou v Německu. Baldur von Schirach se stal poslancem Říšského sněmu. Adolf Hitler a nacistická strana se dostali k moci v lednu 1933. Dne 17. června téhož roku byl von Schirach jmenován vůdcem mládeže Německé říše s odpovědností za všechny mládežnické organizace v zemi. Schirach se často objevoval na akcích, kde společně s Hitlerem burcoval posluchače z řad Hitlerjugend. Největší shromáždění se obvykle konalo každoročně v Norimberku, kam se sjížděli členové Hitlerjugend z celého Německa na každoroční sjezd nacistické strany.
Protože Hitlerjugend a její ženská sekce Svaz německých dívek byly nacistickými představiteli považovány za plně árijské organizace, byl v jejich řadách podporován předmanželský sex. Ze sjezdu v Norimberku v roce 1936, kde bylo přítomno asi 100 000 účastníků mládežnických organizací, se 900 dívek ve věku od 15 do 18 let vrátilo domů těhotných. Obě organizace, Hitlerjugend a Svaz německých dívek, byly vedeny Baldurem von Schirachem a staly se hlavním nástrojem, který nacisté používali k indoktrinaci mladých lidí nacistickou ideologií. Tím formovali přesvědčení, myšlení a jednání německé mládeže. Chlapci a dívky byli vedeni k rasovému uvědomění i fyzické zdatnosti, aby pro Německo vybudovali novou budoucnost, a často se účastnili shromáždění a pochodů nacistické strany. Zatímco v lednu 1933 měla Hitlerjugend přibližně 100 000 členů, do konce roku se jejich počet zvýšil na více než 2 miliony. Židé do těchto organizací vstoupit nesměli. Členství v organizaci představovalo značný časový závazek, který interferoval s dalšími prioritami, jako kostel a škola. Členové byli během jejich setkávání povzbuzováni k tomu, aby se vzdali své individuality, nosili stejné uniformy, zpívali stejné nacistické písně a účastnili se podobných aktivit. Toto časové nasazení a pravidelné vystavování nacistické ideologii oslabovalo vliv rodičů, učitelů, náboženských představitelů a dalších hlasů autority. Ve skutečnosti Hitlerjugend a Svaz německých dívek své členy dokonce vybízeli, aby svým vůdcům hlásili, co se děje v jejich školách nebo kostelech, a také, pokud jejich rodiče nebo sousedé nejednají v souladu s režimem. Zatímco dívky se připravovaly na budoucnost manželek a matek, chlapci se účastnili vojenského výcviku. Hitlerjugend byla polovojenská organizace, jejímž cílem bylo vychovávat chlapce jako budoucí bojovníky a vojáky pro válku. Jako oficiální organizace nacistického státu měla Hitlerjugend vojenskou strukturu na lokální, regionální a celostátní úrovni. Chlapci nacvičovali vojenský drill a učili se zacházet se zbraněmi. V létě také pracovali na farmách a věnovali se soutěžním sportům. Zatímco někteří chlapci si užívali fyzické výzvy, soutěžení a kamarádství, pro jiné bylo neustálé soustředění na přípravu na válku a obětování se pro vlast ohromující a nepříjemné. Byl to Baldur von Schirach, kdo udával militaristický tón mládežnické organizace. V roce 1936 byl přijat zákon, který stanovil, že Hitlerjugend je jedinou zákonem povolenou mládežnickou organizací v Německu a že veškerá německá mládež v říši je organizována v rámci Hitlerjugend. Plnění tohoto požadavku však nebylo všeobecné. Členové museli být etnickými Němci, německými občany a netrpět dědičnými chorobami. V prosinci 1936 dosáhl počet členů Hitlerjugend více než 5 milionů. V březnu 1939 byl vydán nový dekret, podle něhož se všichni mladí lidé ve věku od 10 do 18 let museli přihlásit do Hitlerjugend, a to i v případě, že rodiče měli námitky. Rodiče, kteří členství svých dětí odmítli, byli podrobeni vyšetřování ze strany úřadů. Důležitou roli při šíření nacistických myšlenek mezi německou mládeží hrály také školy. Německé děti byly od prvních dnů školní docházky zasvěcovány kultu Adolfa Hitlera a jeho portrét byl běžnou součástí všech tříd. Zatímco cenzoři z výuky některé knihy vyřadili, němečtí pedagogové zavedli nové učebnice. Ty učili žáky lásce k Hitlerovi, poslušnosti vůči státní moci, militarismu, rasismu a antisemitismu. Do vypuknutí války v roce 1939 již byla v rámci Hitlerjugend sformována generace mladých lidí, kteří byli připraveni bojovat ve válce a zabírat cizí území. Ti, kteří již dosáhli 18 let, využili těchto znalostí ve prospěch německého válečného úsilí a pracovali jako vojáci, policisté, sekretářky, zdravotní sestry a lékaři. Druhá světová válka začala 1. září 1939, kdy Německo napadlo Polsko. V roce 1940 měla Hitlerjugend již 8 milionů členů.
Schirach dobrovolně vstoupil do Wehrmachtu německé armády jako záložní poručík a v roce 1940 se zúčastnil západního tažení jako příslušník motorizovaného pěšího pluku. Před povoláním zpět do Německa byl vyznamenán železným křížem druhé třídy za statečnost. Během nacistické éry se o Schirachovi říkalo, že má homosexuální sklony. Důvodem mohly být jeho jemné rysy v obličeji a poněkud nemužné chování. Nicméně se to nikdy neprokázalo. Dne 8. srpna 1940 se Baldur von Schirach stal říšským guvernérem a gauleiterem nacistické strany ve Vídni. Téhož dne ho ve funkci vůdce Hitlerjugend nahradil Arthur Axmann, který byl od května 1940 jeho zástupcem. Ponechal si však funkci Reichsleitera pro výchovu mládeže. Reichsleiter, neboli říšský vůdce, byl druhou nejvyšší politickou hodností nacistické strany hned po úřadu Führera. Ve Vídni se Schirach s rodinou přestěhoval do Hofburgu, bývalého hlavního císařského paláce Habsburské dynastie. Ve funkci vůdce vídeňského okresu, kterou zastával až do konce války v roce 1945, byl Schirach zodpovědný za deportaci vídeňských židů, kterou popsal v projevu 14. září 1942. Kdybyste mi chtěli vyčítat, že deportuji 10 000 židů z tohoto města do východního geta, musím odpovědět. Považuji to za aktivní pomoc evropské kultuře. Během Schirachova působení bylo do koncentračních táborů deportováno 65 000 židů. Sám Schirach byl přesvědčený antisemita, ale občas od něj zazněla opatrná kritika nacistického pronásledování židů. Má se například za to, že zakázal vedoucím jednotek Hitlerjugend účastnit se Křišťálové noci, což byla série koordinovaných násilných nepokojů proti židům v celém nacistickém Německu a nedávno připojených územích, k nímž došlo 9. až 10. listopadu 1938. Nacistická SA a němečtí civilisté nejenže vyplenili židovské domy, obchody, synagogy, nemocnice a školy, ale německá SS a policie poslali téměř 30 000 židovských mužů do koncentračních táborů, především do Dachau, Buchenwaldu a Sachsenhausenu. Nicméně existence Schirachova rozkazu, jehož pravost nikdy nebyla prokázána, je předmětem sporů. Do pogromů Křišťálové noci se totiž zapojily nejen jednotky SA, ale také Hitlerjugend. V roce 1943 pozvali Henriette von Schirach do Nizozemska její přátelé z německých okupačních sil. Později uvedla: jednou jsem pozdě v noci před hotelem zaslechla křik, tak jsem to šla prověřit. Viděla jsem, jak jsou židovské ženy a děti sváženy do transportu k deportaci. Zeptala jsem se německého vojáka, co to dělají, na což mi odpověděl: to, co Hitler dělá v Holandsku, je špatné. Udělali jsme z přátelských Holanďanů zatvrzelé nepřátele, což je velká chyba. Určitě mu to řekněte, až příště navštívíte Berghof. A ona to udělala. Henriette přerušila návštěvu Nizozemska a zatelefonovala do Berghofu, aby si domluvila schůzku s Hitlerem. Po letech Henriette vysvětlila, co se stalo. Řekla jsem mu, co jsem viděla. Hitlerova odpověď zněla: jste sentimentální. On vstal, já jsem vstala a řekla jsem: Herr Hitler, tohle byste neměli dělat. Myslela jsem si, že si to mohu dovolit říct, protože jsem ho znala tak dlouho. Hluboce jsem ho ranila, navíc před ostatními muži, kteří tam byli. Pak Hitler řekl: jste sentimentální, jakým způsobem se vás týkají židovky v Holandsku? To není nic jiného než sentimentalita. Humanitární nesmysl. Každý den umírá na bojišti 10 000 mých nejlepších vojáků, zatímco ostatní pokračují v životě v táborech. To znamená, že biologická rovnováha v Evropě už není v pořádku. Henriette se otočila, nechala ho křičet a seběhla po schodišti oddělujícím velký pokoj od haly. Henriette von Schirach a její manžel už nikdy nebyli znovu pozváni. Později během války se Baldur von Schirach přimlouval za mírné zacházení s východoevropskými národy a kritizoval podmínky, za jakých byli Židé deportováni. Když 24. června 1943 požadoval také lepší zacházení s obyvateli východní Evropy, upadl u Hitlera v nemilost. Na své pozici ve Vídni však Baldur zůstal. Bylo jasné, že Německo válku prohrává a nacistický režim se potýkal s nedostatkem pracovních sil.
Pomoci měla i von Schirachova Hitlerjugend. Od 18. října 1944 byli muži ve věku od 16 do 60 let zařazováni do nové domobrany nazvané Volkssturm, neboli Lidová bouře. Tato domobrana se připojila k pravidelné armádě v posledních obranných bojích s vojsky spojenců. Volkssturm tvořil jednu z posledních složek totální války, vyhlášené ministrem propagandy Josefem Goebbelsem, která byla součástí nacistické snahy překonat vojenskou sílu nepřátel prostřednictvím síly vůle. Tisíce mladých lidí, špatně vyzbrojených a nedostatečně vycvičených, bojovali a umírali pro německé válečné úsilí, i když se porážka stala nevyhnutelnou. Rakouská Vídeň byla během druhé světové války 52krát bombardována. Kvůli rostoucímu nedostatku pohonných hmot bylo na podzim roku 1944 jedinou obranou proti náletům pozemní dělostřelectvo. Schirach, který se náletů notoricky bál, nechal sklepní prostory paláce Hofburg v centru Vídně, kde žil se svou rodinou, zrekonstruovat a upravit jako protiletecký kryt. Kromě toho se ve spodním patře rozsáhlého podzemního koordinačního centra protivzdušné obrany Vídně v lesích západně od města nacházelo jeho osobní zázemí. Vídeňané tomuto velitelskému a řídícímu středisku dali název Schirach Bunker. 2. dubna 1945 zaútočila na Vídeň Rudá armáda, která se 9. dubna přiblížila k centru města. Toho dne Schirach odvysílal poslední výzvu občanům, aby bojovali do posledního muže. Sám Baldur však nebojoval, místo toho opustil své velitelství a uprchl se 6. tankovou armádou na západ směrem k Tyrolsku, kde 2. května odhodil uniformu a pod falešným jménem Richard Falk odešel do ilegality v rakouském městě Schwaz. Byl považován za mrtvého, ale dne 5. června nečekaně svou totožnost odhalil, vzdal se americkému veliteli města a byl zatčen 103. sborem kontrarozvědky. Baldur von Schirach byl poté souzen v norimberských procesech, které se konaly proti představitelům poraženého nacistického Německa. Schirach byl jedním z mála obžalovaných, kteří Hitlera odsoudili. Přestože tvrdil, že o vyhlazovacích táborech nevěděl, soudní proces podrobně popsal jeho účast na deportacích Židů a jeho projevy, v nich své činy obhajoval. Původně byl za svůj podíl na budování Hitlerjugend obviněn ze zločinů proti míru, ale byl zproštěn obžaloby. Dne 1. října 1946 byl však shledán vinným ze zločinů proti lidskosti za svou roli při deportacích vídeňských Židů na jistou smrt do německých koncentračních táborů, nacházejících se v Němci okupovaném Polsku. Byl odsouzen k 20 letům vězení v berlínské věznici Spandau. Na jeho zločiny doplatila i Baldurova manželka a děti. Henriette von Schirach byla podle svých pamětí více než rok vězněna americkou armádou a měla za úkol denně čistit vězeňské toalety. Za tímto účelem jí vězeňští dozorci dávali vlajky Hitlerjugend. Vzpomínala, že s ní bílí američtí dozorci špatně zacházeli a pohrdali jí a že slušní k ní byli pouze černoští vojáci. Její otec Heinrich Hoffmann byl také zatčen a uvězněn, takže děti von Schirachových zůstaly bez rodičů a prarodičů, kteří by se o ně postarali. Na několik let se jich ujaly farmářské rodiny v jižním Bavorsku a děti navštěvovaly místní školy. Henriette von Schirach se svým manželem rozvedla ještě v době, kdy byl ve vězení, 20. července 1949. Baldur von Schirach byl propuštěn z vězení 30. září 1966 poté, co si odpykal celý trest. Byl slepý na jedno oko a trpěl trombózou. V tichosti odešel na odpočinek do jižního Německa a v jednom rozhovoru krátce po propuštění řekl: "Navštívil jsem jeden koncentrační tábor. To, co jsem viděl, nesvědčilo o žádných krutostech, které se staly a které byly později zveřejněny. V té době jsem o zvěrstvech, která se děla, nevěděl. Když jsem se o nich dozvěděl, udělal jsem, co jsem mohl, a to je moje morální vina vůči historii. Neudělal jsem dost." Když 8. srpna 1974 zemřel, bylo mu 67 let. "Byl jsem jedním z vás.
Tak zněl epitaf vyrytý na jeho náhrobku. Hrob byl srovnán se zemí počátkem roku 2015 poté, co rodina nechala uplynout dobu, ve které mohla zažádat o prodloužení jeho zachování. Pro Baldura von Schiracha nebyly prolity žádné slzy. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a naviděnou zase příště na našem kanálu.